podle Evropské unie spočívá v tom, že bude Evropa sjednocená v jeden velký mocný celek, tak nevidím jediný důvod, proč by Turecko mělo být součástí tohoto celku. Turecko není vůbec součástí Evropy, je to z větší části součást Asie. Znamenalo by to precedens pro další asijské země, že by tak třeba chtěli pak vstoupit do Evropské unie. Já si myslím, že pokud se bavíme o tom, jestli Turecko je v Evropě nebo není, tak jsme si měli podívat například na francouzskou Guyanu, která 100% v Evropě náleží. Dobře, francouzská Guyana je malé území, skoro o něm neslyšíme, zatímco Turecko je hned u nás, je to obrovský stát, má 70 milionů obyvatel. Mělo by to dalekosáhlé důsledky, kdyby vstoupilo do Evropské unie. Francouzská Guyana rozhodně malý stát není. Tak si znám tu rozlohu, ale myslím, že se dost podobá České republice, přičemž těch států dalších, nebo částí států, které leží mimo Evropu, je mnoho. Francie má spoustu zámořských kolonií a tam spíš než o ten počet obyvatel jsme se teď bavili v velký poloze, takže šlo spíš o principiální záležitost než o počet obyvatel. Tak tady nemusíme řešit počet obyvatel, to není opravdu předmětem diskuze, ale podívejme se třeba na to, že jaké jsou tam hrozby v tom Turecku. Je tam velmi malá ekonomická vyspělost a v podstatě, kdybychom podporovali Turecko, znamená to samé, jako živit například Bulharsko. Tady vidím velkou hrozbu. Dobře, ale to, co je účelem Evropské unie, že každý stát, který chce se ucházet o vstup do Evropské unie, musí nejdřív splnit nějaké kvóty, které jsou právě nastavené v Evropské unii, tak jako jsme je museli splnit my, tak ty kvóty jsou především ekonomické a až se na tuto úroveň Turecko dostane, tak není sebe menší důvod, proč mu brání ve vstupu do Evropské unie. Ty kvóty teďka vlastně Turecko v podstatě vůbec nedodržuje, takže bude ještě nějaký čas trvat. Ale my se vůbec nebavíme o tom, že chceme Turecko do Evropské unie okamžitě hned teď a zítra by tam bylo každý stát, který kandiduje Evropské unie nebo chce být částí Evropské unie, tak je to proces na delší dobu a i my jsme se o ten vstup do Evropské unie snažili poměrně dlouho. Otázka je, jestli tohle Turecko někdy vůbec zvládne, protože je tak diametrálně odlišné a kulturně úplně někde jinde. Tak nevím, jestli je to vůbec možné. Nikdy nemůžeme říct, že se něco nedá zvládnout. Co je? No tak může mluvit asi, když někdo jiný nestá. No tak jako já myslím, že je sice hezký jako říct, že to nikdy nemusí zvládnout, ale tak proč jim rovnou dát tu šanci na to, aby to zvládnout. Dobře, tak já se zeptám jinak. Proč vlastně Turecko chceme do Evropské unie? Jestliže je jediný důvod, jestliže je jediný důvod, že se otevře jako další ekonomika, tak se ptám, jestli to má cenu, jestli to stojí za ty možné hrozby, které tady jsou. Já bych řekl, zvýšení úrovně 70 milionů lidí, otevření 70 milionového trhu je docela dobrý argument pro. Že musí být obezřetní, podívejte se, může to napáchat více škody, mnohem více škody než užitku. Kulturní rozdíly, opravdu jako nějaké etnické spory, to je něco mnohem víc než nějaké tady špičkování naší českomoravské. Ve Velké Británii mezi Irskem a Británií nejsou s tím takový hrůzy. Tady by byla poněkud větší převaha, vlastně Turecko má necelých 71 milionů obyvatel, což by bylo daleko větší převaha než ve Velké Británii. No tak se nebavíme o převaze v totálních číslech, ale v poměru, že ano, Evropská unie má skoro 400 milionů obyvatel a poměr mezi těma 400 miliony obyvateli a 70 miliony obyvateli nebude zase tak rozdílný jako poměr třeba mezi obyvateli Baskicka a Španělska nebo mezi obyvateli právě Irsku a Velké Británie. Dobře, tak já bych ještě zmínila otázku lidských práv. Jelikož Turecko, jak všichni určitě víme, tak jsou tam tyhle problémy, třeba s Kurdy a tak dále. Otázka je, jestli ty problémy jsou řešitelné a jestli Turecko má na to opravdu mít v Evropské unii z tohoto hlediska. Tak já teda bohužel nevím, co jsou tyhle problémy s těmi Kurdy, ale rozhodně všechny problémy řešitelné jsou, ale určitě si nevyřeší tím, že prostě odkopneme Turecko, že tam má problémy, že na ně kačeme, to říkají samo. Dost problémů máme i v Evropě, třeba ve Španělsku, tak už jsem zmínil Baskii a taky se jako nevyloučíme Španělsko kvůli tomu, že má problém.
Jedem. Jsem to přeslechla, ale pořád jsem neslyšela jako pádný důvod, proč teda chceme Turecko do Evropské unie. Třeba jeden z pádných důvodů je to, že Evropská unie v podstatě už s Tureckem začala jednání o vstupu právě do Evropské unie. Turecko už má podepsané ty předběžné dokumenty, které prostě už rozjeli ten proces vstupu do Evropské unie, a to už je věc, která se bude brát zpátky jenom velice špatně. No nicméně berme ohled na aktuální vývoj, naopak teďka Evropská unie zaujala k tomu trošku skeptické stanovisko a bylo to omezeno. Stejně tak problémy jsou jednání samozřejmě s dalšími, třeba balkánskými státy, tam je taky spousta problémů, a to, že se to třeba, že v tom je aktuálně problém, neznamená, že v tom bude problém třeba za rok jednání. To je váš problém, ale... Tak ale jedem. Dále bych chtěla připomenout, že Turecko, kdybychom přijali Turecko do Evropské unie, může se stát, že ta východní hranice není moc důkladně střežená, jak všichni víme. Takže by se mohlo stát, že Turecko se stane základnou teroristů v Ázii. Takže budou napadat Já nevím, jak my všichni že názor tomu, že tam je teď obrovský Iráku, tak vlastně se jedná o jednu z nejstřeženějších hranic v Evropě, protože tam vlastně rozložená velká část tureckých ozbrojených sil. No ale to je trošku precedens k násilí, jestli nemyslíte. Já bych, že obrana státu není precedens k násilí, teď musíme opomenout fakt, že Turecko je naším docela významným spojencem v Severoatlantické alianci. A rozhodně by se minimálně za to mělo nějak zohlednit jejich jednání v přístupu do Evropské unie. Co stříhat, jo?